kinosále Kulturního domu ve Vracově se v pátek 21. dubna 2017 uskutečnila již tradiční pěvecká soutěž Vracovský slavíček. Letos se průběh akce podřídil myšlence uspořádat soutěž společně s přehlídkou vystoupení žáků Masarykovy základní školy. Proto se již 29. března v učebně hudební výchovy uskutečnilo školní kolo Vracovského slavíčka, kde vystoupilo 35 zpěváčků naší školy. Z tak velkého počtu šikovných dětí pak paní učitelky hudební výchovy vybrali do každé ze 4 věkových kategorií 5 až 6 finalistů. V první soutěžní kategorii se představili naši nejmladší, prvňáčci, ve druhé kategorii druháčci a třeťáčci, ve třetí kategorii zaspívali žáci 4. a 5. tříd a 4. kategorie patřila žákům 2. stupně, to znamená žákům 6. až 9. ročníku. Zpěváci si mohli vybrat píseň lidovou nebo píseň populární. Hudebního doprovodu písní se opět ujala paní učitelka Zdena Sýkorová, případně zpěváci zpívali při nahraném hudebním podkladu nebo bez doprovodu. Mezi jednotlivými kategoriemi vystoupili žáci naší školy. Předvedli vystoupení, která nacvičili se svými třídními učitelkami. Návštěvníci mohli shlédnout ukázky z pohádek Byla jednou koťata, O veliké řepě a Boudo Budko, kdo v tobě bydlí. Sedmáci předvedli scénku o důchodcích a moderních technologiích. Největšího potlesku se dočkalo 5 žáků se scénkou na téma skotské tance. V tomto čase se radila porota ve složení. Ředitel základní umělecké školy ve Vracově pan Jan Kučera, paní učitelka Silvie Strmisková, zpěvačka lidových písní paní Miluše Rybová, zpěvačka skupiny Šiška paní Dana Formanová a vedoucí Lipiny a pracovnice infocentra Vracov paní Hana Mezihoráková. Porota také nakonec rozhodla o vítězích, jimž byly na závěr předány diplomy, medaile a pěkné ceny. V nejmladší kategorii skončila na 3. místě Tereza Oprajzová, 2. Stela Šinková a zvítězila Sára Koníčková. Ve druhé kategorii na 3. místě skončila Stella Fantová, o 2. místo se podělili Barbora Tužilová a Klára Studenková a vítězství si odnesl Štěpán Gasnárek. Ve 3. kategorii brala 3. místo Lucie Bílková, 2. Nina Buricová a 1. Blanka Jagošová. Zpívají si, vyzdají si, mějí jistě mladí, kusy, táta s mámou v rekli.
a v nejstarší čtvrté kategorii skončil na třetím místě Kristýna Kaňovská, druhá Klára Jagušová a první Tereza Kopřivová.